Dobré odpoledne, u krátkého přehledu studentských zpráv vás vítá Gustav Ondrejčík. Zahájení akademického roku provázely nejasnosti. Komplikace způsobil rozdíl mezi univerzitním a fakultním harmonogramem. Univerzitní harmonogram stanovuje začátek roku na 1. října, ale podle rozhodnutí děkana začíná semestr na fakultě už v září. Důvodem je ukončení semestru před Vánocemi a možnost nahrazení výuky v prvním lednovém týdnu. Že byli někteří zmateni, asi se měli podívat do harmonogramu fakulty a nikoliv do harmonogramu univerzity. My jsme to teda zaregistrovali i u některých vyučujících, kteří se podívali na univerzitu a už se nekoukli na tu fakultu. Stále problematický takový je stav elektronického přihlašování předmětů pomocí studijního informačního systému. Registrace skončily už před měsícem, studenti se ale dále potýkají s potížemi. Některé předměty si nemohli zapsat vůbec, jiné se neotevřely a kapacity dalších neodpovídají skutečnosti. Přetížený systém navíc zamrzal a padal. Tyto potíže řeší i Oliver Ján, kterého právě vítám ve vysílání. Dobrý den. Dobré odpoledne. Olivere, jak vážná je situace? Tak situace byla minimálně na začátku semestru poměrně vážná. Řada studentů se nemohla dostat na spoustu předmětů, které buď to nešli zapsat, případně nebyly vůbec na seznamu zapisovatelných předmětů, takže jsme to pak museli řešit se studijním oddělením a ty předměty, které nešli zapsat, si nechat dopsat zpětně. To byl student Oliver Ján, děkuji. Nejčastější komplikace na začátku každého semestru se týkají zapisování předmětů a obtíží s tím spojených. Studijní oddělení Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy je vystaveno většímu počtu žádostí a musí řešit mnoho různých problémů studentů. Tak více práce máme určitě a více žádostí, spíše to více směřovaných na oblast zápisu studia, zápisu do nového školního roku, zápisu předmětů, k rozvrhům, ke studijním plánům. Větší vytíženost potvrzuje i proděkan pro studijní záležitosti Petr Soukup. Jako hlavní příčiny problémů uvádí žádosti o promíjení prerekvizit nebo zapisování předmětů po termínu. Soukup nicméně tvrdí, že za léta praxe elektronického zápisu k větším potížím nedochází. Vedení Fakulty sociálních věd před 2 lety otevřelo navazující magisterský obor žurnalistika. Letos do studia nastoupilo 58 studentů, 10 z nich pak byla přijímací zkouška prominuta. Byli to absolventi bakalářských oborů CKSŽ, jejich studijní průměr nepřekročil 1,8 a státní bakalářskou zkoušku složili v prvním termínu s výsledkem výborně nebo velmi dobře. Univerzita Karlova každoročně poskytuje v rámci programu celoživotního vzdělávání za poplatek studijní pobyt, známý spíše jako 0. ročník. Kromě rozšíření vědomostí mohou být absolventi pobytu rovněž přijati k řádnému studiu s prominutím přijímacích zkoušek. Na Fakultě sociálních věd je podmínkou absolvování minimálně 2 navazujících semestrů získání 60 kreditů a studijní průměr ze zkoušek 1,5. Všechny zkoušky a zápočty musí uchazeč splnit v prvním termínu a jejich hodnocení nesmí být horší než 3. Za žurnalistiku jakože bakalářskou tady mám 4 přihlášky a byly 3 přijatý. Kreativní, osobitý, praktický. Přesně tak studenti žurnalistiky označují nový předmět žurnalistická tvorba 3 vyučujících Vratislava Maňáka a Romana Hajka. V rámci výuky studenti simulují fungování redakce běžného časopisu. Musí se potýkat s klasickými problémy novináře, jako je dodržování termínů nebo délka textů. Předmět je povinný v rámci zimního semestru pro studenty 2. ročníku. Většina studentů si musí opět nejpozději do konce prosince vyměnit kupon na své IC kartě. Univerzita kupony vydává ve svém informačním, poradenském a sociálním centru v Celetné ulici za poplatek 190 korun. ISIC nabízí slevy v řadě restaurací nebo obchodech. Pro zimní sezonu také mohou nově studenti využít 20% slevu v některých lyžařských střediscích. Filozofická fakulta, která zajišťuje výuku i pro naši fakultu, zaznamenala výrazný nárůst počtu studentů, kteří si zapsali hodinu tělocviku. Oproti loňsku, kdy jednotlivé sporty navštěvovalo celkem 1820 studentů, se jejich zájem v letošním akademickém roce zvýšil o více než 27%. Mezi nejpopulárnější disciplíny patří zumba a yoga. Dlouhodobě se snižuje počet zájemců o tradičnější sporty, jako je plavání či volejbal. Jejich kapacity často zůstávají nenaplněné. Mezi nové druhy sportů, které si studenti mohou vybrat, patří například hatha yoga, curling či badminton. A to bylo z dnešních zpráv vše, přeji vám příjemný zbytek pondělního odpoledne, na viděnou.